Tak jsme se tady dostali jako do kuchyně. Jmenuje se to Mirek vaří v Brně. Můžeš nám říct, Mirku, co tady připravuješ? Špagety. Takže špagety, já to teda přeložím, on to řekl brněnsky, jsou to špagety aglio olio. Víš, jako brněnský lio. Tak. Takže Mirek si připravil vlastně nejdřív nůž, potom vlastně rozřezal sýr. Tak. Je to teda brněnské sýr, jo, ať to řekneme na rovinu. Nakrouhal to. Tady už vidíme, že se vaří i špagety. Jo. Mirek má trošku jazyček venku, dobrý. Tak. Tak, pojďme se podívat. Nebudeme tady ukazovat zbytek kuchyně, není to úplně Hollywood, ale toto jako vypadá velmi dobře. Jo. Trošku koření, říkal Mirek. Tak. Vypadá to krásně, kdo chce, může si vyfotit. Tak. Teď se to přikrylo, teď se to dá na 300. Pečeme 300 km hodině. Tam už vidíme připravený sýr. Kurňa, to vypadá dobře. Tak. Takže Mirek to zapnul. Bude asi. No, německá motorka právě přijela. Ty jsou. No, Mirek řekl, ty jsou, přeložíme to, to zase bylo brněnsky. Ty už jsou. Že už jako budou. Tak. Vytahuje, ukazuje, natřásá. Mirek natřásá, pořád natřásá. Tak. No a to je takzvaný výsep. Výsep do toho. Do tého. Jak se jmenuje toto? Páne. Jo, to je pánev, takže do toho pánev. Moravský nebo vlastně brněnský je to jako pánvička, že? No, kurník. Toto vypadá fakt jako, že by se za to nemusel stydět ani kuchař z Brna. Já ten si tam dám rovnou, no. Ten sýr tam dá rovnou. Vypadá to, že to teda se nějak zapeče asi. Tak. Tak. Ještě tady je to tak. A nějaký prášek. Správně dáme. Nějaký prášek. Vypadá to, že by nám to ucpalo všechno. Tak. Jak se jmenuje tento prášek, Mirku? Je to parmezán, ano, je to brněnský parmezán na České ulici koupené, že? Tak jo, tak to. A hlavně vem si, že oni mají v Brně mají vlastně ulici a ta se jmenuje Česká, že? A přitom to je vlastně v Brně a tam nemůže být nic českého, že? Protože to je Brno, že? No, Tak dá se někdo? za 4 minuty, No, 44 sekund. Já si dám určitě, no. No, takže právě jste viděli, jak se dá uvařit
vlastně ve vojenských podmínkách, my jsme vlastně na vojně teďka, za 4 minuty 58, 59, 5 minut a je hotovo.